Nedojdeš na tu značku, světlo tě mine. Musíš teď projít pekle. Horší než ten nejhorší se. Ale na konci budeš tam nejhorší. Pak jsem dostal nápad, že si půjdu zaběhat. Běžel jsem 3 roky, 2 měsíce, 14 dní a 16 hodin. Opa, nebezpečí na hladce. Toto není Mám to rád. Burger, best burger.
Velký potlesk pro třídu 8. o gymnázia Josefa Jungmana v Litoměřicích.